Blazer Show! Čau, já vás vítám u dnešního videa a dneska se podíváme na další trať v mojí sérii Jak zajet. Dneska je to první trať kalendáře a to je Bahrajn. Ukážeme si zase pomalé zajedu kolo a pak ho zajedu rychle a pak vám ještě ukážu setup. Tak jo, tak asi jdeme na to. Tak, začnu už vlastně výjezdem z poslední zatáčky. Jedeme tady, upřímně se mi víc vyplatí na čtyřku brzdit. Zároveň je důležitý auto držet přesně takhle uprostřed, aby jsme neprobrzdili a zároveň neměli track limity. Jak říkám, projíždím na čtyřku. Tady na výjezdu můžeme použít klidně tenhle obrubník, je to v pohodě. Samozřejmě, pokud nám to dovolí auto, tak ho nemusíme používat nic. Tak, první brzná zóna přijde na 120 metrech přibližně, je to těsně před stovkou, brzdíme na trojku a snažíme se tuhle zatáčku projet tak jako lehce driftem. Následně, co nejvíc nacpat auto při výjezdu z té první zatáčky, tak jako doprostřed tratě a z trojky rychle přeřazujeme na čtyřku, snažíme se trefit tenhle obrubník tak, aby jsme netrefili zelený trávník, ale pouze ten obrubník. A na výjezdu můžeme vjet až sem, kdy tady máme v pohodě grip. Pokud bychom to vzali jenom na ten první jakoby část toho obrubníku, tam bychom mohli se spinnout. Je tady výjezd. A tady už se rovnou přesouváme tak, aby jsme pravé kolo měli tak akorát na té čáře, to můžete vidět tam dole, je to akorát tak na té čáře. Brzdíme na trojku. Takhle. Musíme brzdit, dokud jsme rovně. Jakmile začneme brzdit ve chvíli, kdy zatáčíme, zablokou se nám kola a jdeme rovně. Musíme teda brzdit, dokud jsme rovně a potom projet tuhle zatáčku bez dotyku obrubníku. Na výjezdu opět můžeme použít až takhle trať. Je to v pohodě, nemusíme zase samozřejmě takhle. Na začátek je určitě lepší ty obrubníky moc jako neskoušet zbytečně, ale pokud se chceme zrychlovat, jsou to možnosti, které nám můžou pomoct při zlepšování toho času. Na začátek bych určitě začal tak, že budu jezdit úplně mimo obrubníky a snažit se prostě jet na trati, kde je největší grip a potom postupně přidávat tady tyhle vychytávky. Potom tady můžeme přejet obrubník, přeřadit na pětku, můžeme se dotknout obrubníku. Tady na výjezdu opatrně, tady tenhle hodně žere. A co nejrychleji se snažíme dostat sem doleva, opět na trojku přeřazujeme. Podle mě je to lepší na trojku, minimálně v time trialu, v závodě můžeme si pomoct i dvojkou, když to auto plný kvůli rotaci. Brzdíme opět tady na vlastně tom betonu, nesmíme zabrznit tomu obrubníku. Pokud si na to nevěříme tam najet, radši zabrzdit na dráze. Pokud ale zabrzdíme tady na mimo obrubník, krásně nám se to zvětší, ten prostor na to zatočení a zároveň tak jako narovná víc. Pokud ale brzdíme na trati, je to trošku pomalejší, ale je to bezpečnější. Pokud trefíme obrubník, jedeme rovně. Tak jo, takže tady opět jak říkám, na trojku to tady vyjedeme. Tady se snaží netrefit obrubník vůbec. A tady přichází asi nejtěžší pasáž, kdy my se snažíme, já tady teda řadím na trojku, nedotýkat se vůbec tady toho obrubníku, kdy je hodně těžký to tady stočit, ideální se nedotknout žádného obrubníku a prostě zabrzdit na trojku tak, aby jsme neprobrzdili, zatočit, trefit apex a na výjezdu si můžeme pomoct opět tady, tím, že můžeme jet takhle hezky, je tam dokonalý grip. Opět tady z osmičky brzdíme na čtyřku, zase mimo trať a tahle pasáž je full throttle až vlastně po tady, kde se trošičku opět vyjedeme, brzdíme zase mimo obrubník na čtyřku, můžeme katnout, na vjezdu si můžeme opět pomoct
Ne, takhle. Tady předtím, než nám skončí ten obrubník, tak rychle před, zpátky na trať. A teď zkusíme to rychlý kolo, snad se mi to povede a nebudu se dělat dvakrát. Tak jo, jdeme na to. Break bias ideálně 55-56. Záleží, co komu vyhovuje. Tak jo, brzdíme teda před těma 100 metrama. Jasný, že oproti tomu mýmu nejlepšímu času budu ztrácet. Přece jen mluvit u toho je trošku těžší. Tady se snažím netrefit ten obrubník. Tohle je hodně těžká zatáčka. Pod plným plynem. O 3 dolů. Pokud se vám to takhle povede, samozřejmě je to občas lepší. V závodě to ale víc obtřeba pneumatiky, v závodě je lepší to vytahovat ven. Šetřit tím tak ty pneumatiky. Tak jo, tohle bylo moje v uvozovkách rychlý kolo, tady v Bahrajnu. 29.6 si myslím, že se vám podaří zajet po pár kolech úplně v pohodě. A ukážeme se teda ještě nastavení toho auta, který je teda převážně na time trial. Samozřejmě ale dá se to nastavit takhle i na závod si myslím, jen budete pomalejší na rovinkách. Já osobně bych použil nastavení něco jako spíš 40-35 do závodu, co se týče křídel, a zbytek bych nechal prakticky stejný. Možná diferenciál 55 nebo 56, to už jsou vyloženě jenom drobnosti, které vám můžou pomoct být rychlejší, pomalejší. Já osobně se snažím vždycky používat ty time trialové setupy pro fiestu a potom je po případě trošku customizovat tak, jak, aby mi to vyhovovalo. O tom, jak si udělat setup, možná někdy udělám video. Sám v tom teda nejsem nějaký odborník, ale myslím si, že něco málo bych vám předat mohl. Tak jo, každopádně tohle na závod určitě nechat co nejnižší, pneumatiky se hodně přehřívají a v kvalifikaci určitě můžeme nechat takhle. Tak jo, tohle je všechno pro tohle video, já doufám, že jste si ho užili a nezapomeňte se podívat na ostatní videa z Jak zajet, anebo na video u závodu, které vyjde taky tenhle týden. Tak jo, mějte se pěkně a uvidíme se příště. Čau!